Proč ty největší medici, sráči, berou bombu? Jo, počkej. Třeba žužlat kokoti ty. Žuju na správní chlapy, semenom nás můžeš zabít, jsme... Ne, do prdele. Ženy, žádné. A s názem v takom bytě, kde jsou samé mužské rytě, latex, podvesky a bičík. To je v píči. Homošlerky po análi dávají si velký králi. Jsme cukríky pyšné hrdé. Vypuč, prdel. Ti, co... Díkundu lížu, jdeš heteráč velký. Nedáš doust homošlérky. Máš rád mužské dírky, pre teba sú homošlérky. Užívaj tu našu chuť a buzíkom stále buď. Rak každé dírky nevadí, keď není velký, požitok je rovnaký. Dávaj dole tepláky. Za 5 sekund je to ve skupině, bych typoval. Jo no. Ne, Matej, opováž se. Matej? Ne. Ne, ono už to tam je dávno. Tak Mír. fajn.